Vážené dámy a pánové, milé děti, srdečně vás vítám zde v Sokolovně na nedělním hodovém programu. Než tento program rozjedeme, já bych přeci jenom byl hrozně rád, kdybych mohl říct několik pár slov. My jsme jako obec Moravské Kmínice obdrželi v rámci soutěže Vesnice roku dvě ceny. Nejsou to ceny vrcholné, ale jsou to ceny pro nás zajímavé. První cena je cena za společenský život, za činnost spolku. Druhá cena je diplom za obnovu lidových tradic. A já bych při této příležitosti hrozně rád poděkoval všem stárkům, stárkám. Poděkoval bych ženám, které připravují děti, i samotným ženám, které mají svoje seskupení. Chtěl bych poděkovat mužskému sboru a v neposlední řadě cymbálové muzice Kytičan. Tato cena, kterou jsme obdrželi, je právě za tuto naši společnou činnost. Obilíčka, co by se najít.
vojnu z vojny.